Já vyrážím na první cestu po depu, aby jsme se taky podívali, co tady je všechno. První zastávka je hnedka tady u pana Klimčiva, který zrovna natáčí. Video. Já se zkusím podívat nejdřív po nějakých klasikách, které jsou hnedka tady u nás a proti přes uličku. Ono je to rozesetý po celý té ploše, takže to není to tak, jako že by tady byla zóna klasiků a jinde zóna kamionů, protože když tady půjdu kousek dál, tak hnedka v zóně, tady v té naší zóně, kde jsou klasici, tak stojí zrovna český Tatry. Ale vidíte, že 90% nebo uvidíte, že 90% jsou čtyřkolky tohoto typu, co jsme tady teďko zahlídli. Mitsubishi, Toyota třikrát. Toyota. A samozřejmě do skupiny klasiků, jak jsem říkal, patří kamiony. To jsou kamiony takovýhle typu, prostě starší modely ze starších Dakarů. Pak tady máme vozy Porsche. Porsche Centrum Warszawa, to jsou Poláci. Pak je tady ještě jedno Porsche, který teď nevidím, je možný, že někde vykyslo, že tady nestojí. Tady jsem se přesunul. Porsche Rothmans. Samozřejmě. Asi největší špička. Když prolog byl až na třetím místě, tam jsem koukal, že vyhrál ten prolog, vyhrála Lada Niva. Což je zajímavý.
Tady je další Doupě klasiku a tady jsem našel tu hledanou R4. Jsou samý Francouzi. A i toto je klasik, toto je klasik. A tamhle to je taky klasik. Takže sami vidíte, co všechno jede v klasikách. Poměrně široká škála starých autáků. A to vám tady ani všechny neukážu, protože to nezvládnu obejít. Chvilku odskočím od aut, že jsem tady narazil na krásný servisní kamion, nebo co, jak to mám říkat, přepravní. Prostě bomba. Už to má asi něco za sebou, takže to má nějakou historii. A je to vlastně kontejner, který se naloží na velký nákladák. Položí se na zem v depu. A mají tady fakt úplně všechno. Kozičky, všechny možný utahováky. Tady mají celý pracovní pong, to je centrála, to co je tadyhle, to oranžový centrála. A na to mají vlastně udělaný pong, na té centrále.